při nákupu nové výcvikové sady máte přijímač napárovaný na přední tlačítka. Tlačítko A1 a tlačítko A2. Pokud vlastníte pouze jednoho pejska, můžete využít všechny čtyři funkce a k tomu potřebujeme napárovat také boční tlačítka. To provedeme následujícím způsobem. K zapnutému obojku přiložíte vysílač. Jakmile vám začnou blikat obě dvě diody, vysílač odděláte a zmáčknete tlačítko B1. Nyní máme napárované také boční tlačítka. Teď přistoupíme k nastavení všech čtyřech tlačítek. Na tlačítku A1 máme zvukový signál. Přejdeme na tlačítko A2. Zde máme korekční impuls, který snižujeme a zvyšujeme postranními tlačítky. Vysílač si přepneme na tlačítko B1, kde si pomocí šipky zvolíme požadovaný režim. V tomto případě například vibraci. Při zmáčknutí tlačítka B1 tedy obojek vydá vibrační signál, který může sloužit jako diskrétní přivolání pro vašeho pejska. Nastavíme tlačítko B2, opět si šipkami zvolíme požadovaný režim, chybí nám zde ještě světlo. Stisknutím tlačítka vyšle obojek světelný signál, toto světlo lze využít při venčení ve tmě nebo zašera. Po skončení vycházky je nutné obojek s vysílačem opět vypnout pro úsporu baterií.